proběhne. Vypadá to, že to běží. Aha. Tak, raz, dva, zkouška mikrofonu. Přátelé, vítám vás na živém streamu z Koželužny Josef Strnad. A přátelé, s rybařením to úplně moc nesouvisí, ale všichni máme kůži rádi, všichni kůži používáme a mně se naskytla jedinečná příležitost se podívat na takovou drobnou exkurzi do fabriky, do továrny, která tady stojí víc jak 100 let a firma bude slavit 120 let. Tak se půjdeme na to mrknout, podíváme se od začátku až do konce, jak se zpracovává kůže. A dneska jsem tady s Patrikem. Zdravím vás, dobrý den. Patrik mě provede Koželužnou a vysvětlí otázky na moje dotazy a samozřejmě máte možnost po celou dobu pokládat svoje dotazy do live chatu. Není problém. Tak se na to jdeme mrknout. Jdeme se na to mrknout. Tak jo. Tak kam půjdeme jako první? Začneme plně na začátku. Podíváme se, v jakém stavu nám vlastně ty naši dodavatelé přivezou ten zdrojový materiál, to znamená surové kůže. Tady teďka před chvilkou zrovna někdo byl, takže teoreticky to tam budeme moc mrknout. Zrovna přistál nový materiál, přesně tak. Přátelé, tady to je úplně asi ta nejvoňavější část této exkurze. Tak. Ježíš, to je puch. Přál bych vám to teďka cítit. Já si myslím, že už do pár let, už i při streamování, budeme mít tu možnost si to pěkně odčuchat, když na něco budeme koukat. Takže... Tadyhle si můžete kouknout, jak to vypadá, když nám to přivezou. To znamená, ten dodavatel spolupracuje prostě s nějakýma jatkama, většinou spolupracují s jatkama, který vlastně ty zvířata stahujou v těch svých podnicích a zpracovávají maso. A my potom buď napřímo, anebo ve spolupráci prostě s těma našima kolegama, obchodníma partnerama, od nich kupujeme prostě surový kůže. Jo? Většinou to vypadá takhle, z 90%. Kupa kůží, kterou nám přivezou na takovýhle bedně, plastový. My si to musíme všechno přebrat a ideálně potom nakonzervovat, protože ty kůže nedáváme hnedka do výroby, ale zpracováváme je potom někdy třeba i za 5, 6, 7, 8 měsíců, třeba za rok. Takže tady máme sůl a kolega, který tady pracuje ve skladu suroviny, tak ty kůže vlastně všechny prohlídne, rozstřídí podle typu zvířete, takže jestli to je jelen nebo daněk, dál tam se potom, když tak můžeme podívat i třeba na, jestli tam budeme mít nějaký teletiny. A skládá to takhle postupně na palety a průběžně to solí. Jo? Každou tu kůži dá vlastně těma chlupama dolů, zasolí tu stranu masovou a kupí si to takhle prostě na palety, napíše se tam nějaký počet a takhle tímhletím způsobem vlastně my si ten materiál skladujeme. Jo? Takže solí se to jako konzervace, předpokládám. Solí se to normálně průmyslovou solí kvůli konzervaci, aby ty kůže neschnily. Ta sůl potom vlastně vytlačí, způsobuje to, že vlastně vytlačí veškeré kapaliny, to znamená nějaký ty zbytky krve a vodu, tak, aby ta kůže nezačala plesnivět. Jo, tadyhle už jsou nějaký kůže, které tady třeba máme, já nevím, tamhle v rohu, ty už tam jsou třeba měsíc, necháváme to, to je takový ten první vstupní prostor, kde si ty čerstvý kůže právě, jak jsem řekl, takhle
rozstřídíme a necháváme to tady odkapat. Máme tady na to samozřejmě speciální jímku. A zhruba po tom měsíci, když už vidíme, že už z toho ty tekutiny tolika neunikají, tak si to potom přivezeme do skladu, který už je takovej suší. Tam se potom můžeme taky podívat, kde si je skladujeme po tu delší dobu. Jo? Takže tohle je takový ten první prostor, kde si to rozstřídíme a připravíme na uskladnění. Jo? Tady už nám někdo píše, že ten smrádek už zažil. Přátelé, jestli znáte seriál Špinavá práce, tak tohle je adept na takový jeden díl Špinavý práce. Je to opravdu vůně, no. Jdeme dál, no. Tady já si myslím, že jsme se podívali, že si diváci, můžu říct, udělali nějakou představu, jak vypadá prostě úplně ten úplný začátek. Stažený zvíře prostě. Stažená zvíře. Tak. No. Jsou ještě zbytky masa na tom, viď? Nějaký tuk. Zbytky to se všechno. Bány, když to samozřejmě, nebo takhle, když je to kvalitně stažená ta kůže, tak už tam nějaký velký zbytky úplně nejsou. Ty pracovníci na těch jatkách to už mají poměrně zmáknutý. Tady ještě si dáme tu vsuvku tady, aby jsme se koukli. Jenom tak narychlo. Kde si pak už dáváme ty palety, ze kterých už nic neteče, jsou prostě nasolený, to všechno spočítané a tady to máme, tady si to prostě postupně takhle převážíme a máme to tady uskladněné. Už je to takový vysušenější. Už je to takový vysušenější, už to není takový to úplně čerstvý. No. A tady jsou třeba některé palety, tady jsou třeba i z roku 2020. Jo, ještě ze sezóny. Jasně. O tomu nic není, jak se to nasolí, tak to je prostě zakonzervovaný. V létě to tady musí být chutný teda. V létě to je chutný, no. V létě, když jsou exkurze, tak sem s oblibou návštěvníky beru, aby si to vychytnali plnými doušky. Tak. No a teď bychom už se, tady se ještě teoreticky můžeme ještě mrknout, abyste teda viděli komplety naše sklady suroviny. Je ještě tady třetí skládek. Tady už máme taky spíš ty, tady už máme ty kůže taky, ze kterých už nic neteče, uskladněný. A nebo tady jsou i kůže, které jsou sušený, to jsou dodavatele, který prostě nevozejí solení, ale v podstatě už to, co my děláme na začátku, tak si udělají oni doma a přivezou nám ty kůže úplně tvrdý, suchý, takže ty máme tamhle uskladněný v těch klecích. Zeptám se, dostanou se sem kůže, jak se dělají po vesnicích takový ty výkupy, třeba králíků, toho drobného zvířectva staženého, to se k vám dostane taky, divočáci stažený a tak dále. No úplně tyhle ty zvířata, které jsi vyjmenoval, tak se k nám třeba nedostanou, protože my tyhle ty kůže nespracováváme, ale ano, tyhle ty chlapi, který objíždějí vesnice, ty sběrači, tak jsou našimi dodavateli, to znamená, oni prostě nazbírají směsici a potom mají zase svoje obchodní partnery, někomu prodá králíka, někomu prodá divočáka a nám prodá tele, jelena, daňka nebo kozu. Jo? Takže, jasně. Takže sem jezdějí tyhle cty, na který se ptáš a dodávají nám taky. Jo? Paráda. Takže takhle. Tak zrovna kolega, který tady s náma pracuje na surovině. No. Jak přátelé, tato fabrika pamatuje druhou světovou válku. Možná i tu první podle listin, který jsme dohledali historických. Nějakou dobu už to tady stojí, jinak zrekapituluju. Jsme v Solnici u Rychnova nad Kněžnou a jsme v Koželužně Josef Strnad. Tak. Teď bychom se teda už mohli podívat na to, jak my s těma kůžema tady pracujeme v Koželužně. V podstatě teďka tady s Kubou jdeme tou cestou, kterou i ta kůže potom
je převezená do našeho provozu, takže jsme prošli prostě si tím surovákem a jakmile my ve výrobě nebo vedoucí výrobě, jakmile dá pokyn, tak kolegové najedou si štěrkou, vemou palety s kůžema a jedou tady tou cestou, kterou my se teďka vydáme. Zrovna jedou pro materiál. Zrovna si jedou pro matroš. Možná. Vevnitř je poměrně hlučný, nebo je tam hlučný prostředí, takže si asi trošku řekneme i dopředu, že koželužství nebo ta výroba vlastně z 90% probíhá v sudech, aby jsme si to řekli úplně narychlo a ne úplně odborně, aby jsme s tím nikoho nenudili. Takže vy vlastně potřebujete z té surový kůže odstranit chlupy, potřebujete z té surový kůže odstranit popřípadě nějaký to maso, který by tam přebývalo a potom vlastně pomocí chemie. Potom vlastně pomocí chemie musíte tu kůži dát do stavu, aby vám nehnila a pak si začnete dělat vlastně to, co chcete, to znamená, aby byla tlustá, jak potřebujete, aby byla barevná, jak potřebujete, jo, a to všechno se většinou dělá v sudech, který teďka uvidíme vevnitř v tom provozu, tam si toho moc neřekneme, protože jak jsem říkal, je tam poměrně hluk, takže všechno se dělá v sudech, jo, furt se ta kůže prostě točí někde v sudu a tam se přidávají různé chemikálie, které potřebujete, abyste vyrobili to, co chcete mít na konci. OK, paráda, jdem na to mrknout. Tohle to si myslím, že je taková jedna z nejzajímavějších částí. Bude tam hluk, přátelé, tak se na to připravte, nic moc si asi neřekneme. Jinak dotazy samozřejmě pište i do komentářů. Díky. Třeba něco slyšet bude. Trošku něco slyšet je, si myslím. Jo. Není to tak hrozný. Jo, takže sem si to přivezeme a sem si kůže přivezem. Zase Jirka, tadyhle si i můžeme kouknout, co se nám točí, se nám sudy. Potřebujeme ty kůže nejdřív zbavit té sole, takže si je v podstatě vypereme, aby jsme je měli čistý. Dáme ten konzervant pryč a potom teda potom začnou ty kroky v té produkci, tak jak jsem říkal. První je vždycky dát pryč ty chlupy, jo. To je, dřív se to dělalo mechanicky, nebo v podstatě nějakým jiným způsobem než teď. My to tady děláme teďka v sudech, takže za pomocí chemie si tu srst v podstatě spálíme a vyplavíme ji z toho sudu pryč. Jo. Tam na těch sudech vlastně ty víka, jak možná je vidět, nebo asi určitě je vidět na kameře, tak si tam regulujeme takový otvory, kdy si to vlastně ty kůže se prostě propírají vodou. Dovnitř proudí čistá voda a no, ven no, odtejká no. Tímhle tím špinavá. Můžu k tomu pojíš no. Tadyhle? Jo, třeba. Určitě. Takže jo, s tou várkou těch kůží jde vždycky takzvaný průvodní list, na kterým je vlastně napsaný, co to je za kůže a už tam vlastně je i vidět, co se z těch kůží bude vyrábět, takže podle toho potom kolegové ve výrobě do těch sudů dávají chemikálie, které jsou potřeba k tomu, aby jsme vyčinili ty kůže tak, jak potřebujeme. Tady potom vlastně si můžeme prohlídnout tyhle dvě mašiny, kde jsou
ty potom používáme vlastně po tom, co se odstraní chlupy z kůží, tak na těch mašinách se potom odstraňuje z té masové strany ty přebytky, kterými nechceme, aby na těch kůžích byly, a zároveň tím nahrubo dáváme té kůži nějakou sílu, jo? To jsou tyhle ty mašiny. To vlastně tu kůži oškrábe z té masové strany. Přesně tak. Tady je nějaký podávací válec, ten je gumovej, měkej. Dole potom tenhle ten červený válec je nožový válec, na kterým je natučený nůž. To je jako když se holíte v podstatě. Jasně. Jo, akorát neholíme na těch mašinách, neholíme chlupy, ale oholíme prostě ty přebytky toho masa. Jo? Takže taková holička. Krapka velká. Je to tak. Jinak to je mizdříčka. Prosím tě, co je tohleto? Už od začátku na to tady koukám. Co to je? No, tohleto jsou. Tady vlastně se ty kůže nechávají podle typu kůže se tady v těch bazénech, řeknu, nechávají namočení, je to takzvané louhování. Je to louhování, nebo loužení, správně řečeno, protože v tom není louh, ale je v tom jiná chemikálie. Tam vlastně se taky do toho zapracovává nějaká chemie do té kůže, aby ta kůže, nebo respektive, aby potom ta úseň na konci měla ty správné vlastnosti, aby byla buď správně tvrdá, nebo správně měkká, jo, tak to je jeden z těch kroků ve výrobě, který jsou potřeba, aby ta kůže na konci prostě vypadala tak, jak vy ji znáte. OK, ještě, aby jsme si upřesnili pojmy a dojmy, kůže je neopracovaná. O kůži se bavíme, ano. A úsleně hotová. Ano, jakmile to, tak jako z koželuského hlediska se o kůži bavíme, dokud není v podstatě hotová, úplně nastříkaná, obarvená, furt je to kůže, a pak už by se správně mělo říkat úseň. Úseň. Švec už šije v úsně. Ano. Dobře. No, jinak ten provoz tady v té koželužně takhle máme interně rozdělený na nějaké dvě části. Tady, co jsme byli teďka, to znamená, tady máme teďka takový jako pomyslný předěl, tak tady tomu říkáme mokrá dílna, protože tady většinou se odepírá ta sůl, nebo se pálejí ty chlupy a pracuje se v těchto krocích té výroby. A teďka budeme postupně přecházet tadyhle do druhé části, která opticky teda vypadá stejně, protože tady zase máme sudy. Nicméně, ano, tady je nějaká práce ve mzdě. Uši z králíku. Dobrý. To tady děláme pro kolegu jednoho práci ve mzdě. To znamená, on si k nám dá tohleto a my mu to nějakým způsobem prvotně opracujeme, aby on si to potom dokázal zase v jiném provozu dokončit tak, jak potřebuje, a udělal z toho nějaký výrobek. To je chovatel králíků. Tak. No a tady v této části teda my máme zase interně označenou jako činírnu. To znamená, že v těchto sudech už se nedávají pryč chlupy, ale tady se vlastně činí. To znamená, uděláme z té kůže v tom koželužském smyslu nějaký polotovar, na který se tadyhle můžeme kouknout. Tady například toto. To je polotovar, kterému se říká wet blue. Takže mokrá modrá. Koukám, že to je takhle modrý, to je zvláštní. Je to modrý, je to činění chromem. To je daný tou chemii, kterou používáte, ten chrom, ano, to udělá, ano, takhle ano, modrý. Ano, je to tou chemii, a to je zase nějaký krok v té výrobě, kdy
si můžete ty kůže tímto způsobem uskladnit po delší dobu. To znamená, můžete se rozhodovat 2, 3, 4 měsíce, na jakou barvu například tyhle ty kůže si potom obarvíte. Jo? Takže vy si zpracujete v jedné várce třeba, já nevím, 1200 takovýhle kůží takhle velký, kterou mám ty dvácky představu, jo? Že tohle to jsou třeba kozlečiny, tak to je takhle velká kůže, vemu je za zadní nohy, jo? Tak těch dáme, ta jedna výrobní várka je zhruba těch 1200 kusů, a my si je takhle vyrobíme vlastně do toho polotovaru a pak si můžeme říct, jestli těch 1200 kusů obarvíme komplet na černou, nebo si tam uděláme 4 barvy, jo, a vlastně, když to máte takhle správně uskladněný, vám to, jak jsem říkal, těch pár měsíců vydrží, než se rozhodnete, co s tím uděláte, když jasně. Se potřebujete rozhodovat delší dobu, jo? Tohle to byly kozy. Tohle to byly malý kozy. Malý kozy. Tak. Takhle si můžeme kouknout třeba na to Wet Blue, větší, z nějakých větších zvířat. Jo, a pak takhle ty větší formáty, takhle to je Stella. To je materiál. Tak. Paráda. Takže takový mezikrok, no je to... v tomhle se to dá uskladnit, v tomhle tak, stavu. V tomhle se to dá. No, takže to činění je několik druhů činění. U nás se činí primárně chromem a nebo potom rybým tukem, a to se potom taky koukneme. Jo, takže tím chromem, to je ta modrá barva. Tadyhle si můžeme podívat. Tohle to jsme vyráběli trošku jiným technologickým postupem než to Wet Blue, takže to má i v tom polotovaru zase jinou barvu. Vidíte sami, není to modrá, ale je to prostě bílá. Jo, takže tohle jsou třeba konkrétně jsou kůže ze srnek a ty my si potom budeme činit rybým tukem, na to se za chvilku podíváme, ale ten začátek ty výroby je odlišný od toho chromu, to znamená, nemá tu modrou barvu, ale je to takhle bílý. Yeah. No, takže teďka to vlastně si tady dodělalo, kolega si to všechno vyndá, jak si to tady přijde na kupičky, aby se to neskácelo, ono to je úplně, no to je jak živý, to se speká, ani nemůžete dělat moc velký kusy, nebo se vám to skrátí. A pak se s tím budou dělat další věci. No. Tady potom tyhle sudy vesměs používáme na barvení, jo, takže i tady, když se pak koukne, takže vlastně veškerá kůže je nějak obarvená, ta konečná. V podstatě ano, takže ten, kdo si... Lidi mají zažito, většina lidí má zažito, když se baví o přírodní kůži, že to je taková ta hezky oříšková hnědá nebo taková ta koněková barva. No. Jo, a říkají tomu přírodní kůže a ono už to je všechno obarvené. No jasně. To prostě je všechno, co není jako šedivý, jo, nebo bílý, tak je obarvené. To si pak řekneme tam dál, si můžeme ukázat nějaký příklady, aby to diváci pochopili. Pardon. Pohodě, vysmrká. Kolega se vysmrká, pohodě. Já tady mrknu takhle. Tady už jsou taky nějaký kůže připravený. Tak. No, takže tady, tyhle dvě části, kterými jsme teďka prošli, tak tady se hodně pracuje s tou vodou, takže mokrá dílna. A teď se můžeme podívat zase do jiné části.
bude si myslím taky docela zajímavý. Tady je kravál trochu, hele, tady už se točí další sudy. Tady se točí další sudy. To je tam, jak jsem zmiňoval, že vlastně se buď činí chromem, anebo rybým tukem, tak tyhle ty tři sudy, tak v těch děláme činění rybým tukem, jo? To se můžeme jít podělat. Rybým tukem, jo? Jež. No jo. Rybý tuk, jako opravdický rybý tuk, ne žádná, je to opravdu vytěžený a s nějakou udělaný. Rybý tuk, přátelé, hodně rybího tuku, to by jsme byli každý den žíčku a budeme zdraví. Tak. Aha. Takže a tyhle ty tři sudy, prostě ty se na nic jiného nedají použít, protože jak vidíte, je to lepkavá, mastná, je to lepkavý mastný, takže jo, ten tuk. A tady se to začíní, takže zase troutíme nějaký pohyb, dáte tam kůže, nalejete ten rybí tuk a zapracuje se to do těch kůží. Jo? Zapracovává se to nejenom tím fyzickým pohybem, ale musíme při tom činění tomu dodat i teplý vzduch, takže ty sudy jsou napojený na trubky, kterýma tam přivádíme teplý vzduch, takže když se skončí s tím činěním, tak ty kůže jsou horký, tak je musíme tadyhle vyházet na podlahu a nechat je odpočinout třeba půl den, než s nima děláme další úkony, protože jinak by to mohlo, nechci říkat, úplně začít hořet, ale je to prostě odzkoušená praxe, že se to nechá tady prostě odpočinout. No? Okay. No, a potom, co si to tady odpočine, tak se tamhle pověsejí do odpočívárny, nebo vlastně tady spíš ty kůže, ne, že by odpočívali, ale oni zrajou. Jo? Pojď mě to říct do té odpočívárny. Jdeme. Tam to bude slyšet líp. Odpočívárna na kůže. Odpočívárna na kůže. Zde spočine i vaše kůže. Zde spočívají 4 až 6 týdnů kůže činěné rybým tukem. My vlastně ten tuk, jak jsme viděli v těch sudech, do těch kůží zapravíme. Potom je pověsíme sem a necháme tady vlastně těch 4 až 6 týdnů vyset a ten rybí tuk vlastně ty kůže činí. Takže jo? Tady to jsou kůže činěný rybým tukem jenom. No, jenom rybým tukem. Jasně. No. Takže se tady koukáme v podstatě na tyhle ty malý srnky. To, co už je větší, toto například jsou jelení a něco, co bude mezi tím, tak bude na ně. Jen tak pro představu. To takhle ještě poznáš, z čeho to je po tomhletom zpracování. Jo, to poznám, že tohle tady má ty. No to bys měl vlastně poznat. To bych měl poznat. Tohle to má tady ty typické znaky po parazitovi, který žije v kůži jelena. Páni. Parazit v kůži jelena je vidět ještě v tomhletom stavu. Tečky. OK. To je slušný. Dobrá zásoba. To je taková vsuvka, to je takový zajímavý parazit, který jako moucha přistane na jelenovi, kousne ho, dá mu vajíčka, naklade vajíčka do kůže na břichu. Mm-hmm. Narodí se larva v té kůži, v tom prostoru té kůže se narodí larva a ta potom pár měsíců migruje z toho břicha tou kůží na hřbet toho jelena, takže tohle, na co se koukáme, tak je hřbetní část, že jo, tady je rozříznutý břicho, tady tam je hřbetní část. Dostane. Tam se dostane a potom, když je ten její pravý čas, tak se prokouše skrz tu kůži a vypadne z toho jelena na zem, zavrtá se do země, vylíhne se ta moucha a zase znova a zase znova a zase znova. A ten jelen má jich takhle třeba. To je docela chudák teda. No, proto se ty jeleni furt drbou, protože z nich vypadávají tyhle ty larvičky.
děkuji. Takhle se můžete třeba kouknout, tohle je odříznutý krk zelena. Ty si děláme zvlášť, protože jsou poměrně silný. Krky, to co leží na zemi jsou krky. Tak, tady vidíte, jak asi je kde chlap bojoval, různě se škrábal, to jsou prostě jizvy ze života. Jo, tady to je ta lícová strana a tohle to je ta masová strana rubová. Takže tohle to jsme neudělali my, ale to si udělal on za života. No. Tady už to je teda jako podstatně voňavější část oproti tomu začátku. Mokrá část, tady jsme byli, odsaď jsme přišli teďka. Pokračujeme dál. Tady máme ještě nějaké mašiny. Co jsou? Se dělají, jako oni v podstatě vypadají stejně jako ta, jako třeba ta mizdříčka na začátku. Jo, ale dělají se na nich malinko, dělá se na nich malinko jako jiný úkon, ale zase to je o tom, že ten kolega náš vlastně tím podávacím válcem dá tu kůži do stroje, zmáčkne tlačítko a ten nožák tam udělá něco, co my potřebujeme. Myslím si, že by to asi takhle mohlo stačit. De facto je to vlastně jiný druh té škrabky, kterou jsme si už ukazovali, a v dřívějších dobách se ta kůže oškrabávala takovým jakoby pořízem, můžu to říct, jo, takovým zhruba. No, vlastně mělo to takový ten tvar. Já si myslím, že někteří si to třeba uvědomí, že to už, že ten nástroj už viděli, že jo, že to mělo dvě rukovětě. A vlastně to mělo takový trošku jako tvar kosy, tadyhle to mělo ostří a ty chlapi s tím prostě takhle makali na takovejch držákách. No, takže mašiny vypadají docela archaicky, taky jsou možná 50 roku starý, ale jako do tohohle provozu, kde je furt vlhko a kde pracujeme s těma solenýma kůžema, tak je prostě odzkoušený, že to tomu vůbec jako nevadí. No, to tu službu udělá stejně jako nová mašina, která má v sobě počítač, ale víme od firm, který tyhle ty přístroje nebo ty stroje servisujou, že dokud vám funguje tohle to starý, tak to je dobrý, protože tam jako ty elektroniky je úplně úplný minimum a jako tu práci to udělá jako stejně jako moderní stroj, který prostě trpí potom tou vlhkostí, že jo, tady to prostě odstříkáte hadicej a jako jede se dál, že jo. Starý mašiny držej. Ty nový mašiny právě spíš v tom slaném prostředí by mohly mít problémy s oxidací té elektroniky. Tohle by mohlo právě naopak vydržet mnohem víc, viď? No, tohle prostě tady furt drží. Jako musíte tady tomu dát ten servis. Já moc teda jako podlahu tady jako neukazuju, jo, ale abyste si to dokázali představit, tak tady kolem těch strojů, kolem těch činících sudů je všude takováhle mazlavá taková kejda. Všude to tady je po těch dlažkách, ty jsou docela v té mokré části kluský. A kolem těch strojů to je vlastně ta zeškrábaná, ten zeškrábaný materiál z těch kůží. Pravděpodobně tam ještě je docela dost tuku. Tohle to my vlastně sezbíráme. Máme tady na to přistavený od specializované firmy kontejner. Do toho to vyklopíme a ta firma z toho potom dokáže ten tuk ještě dodatečně, nebo nevím, jestli přesně tuk, ale není to tak, že by toto byl materiál, který se musí takhle, jak je, zlikvidovat, ale oni z toho dokážou ještě něco vytěžit, co se dá použít na další výrobu, jo. Samozřejmě nějaký zbytek asi už nepoužitelný tam taky je, ale jak říkám, takhle jak to vypadá, to není úplný odpad, jo. Je to ještě možný prostě extrahovat, extrahovat. Tuk. Jo. Jasně. Jo, paráda. Do toho materiálu se tady válí všude té kůži a kůži. No. Tady potom jsou zase ten samej typ mašin, ono to je vlastně, to jste teďka viděli, že to je, když to řeknu furt do kolečka,
potřebujete tu kůži nějak opracovávat a tam to je nějak nahrubo na začátku, jak jsme byli, že jo, v té mokré části. A tady jako už se dělají takový ty jemnější, jednoduše řečeno jemnější úpravy. To znamená, když je ta kůže surová, já nevím, má centimetr, půl centimetru, tak vy to furt jako zeslabujete, dáváte tam nějakou chemii. Tady třeba tady kolega, tak ten už tomu dává nějakou finální tloušťku, to znamená, my se rozhodujeme třeba z té várky, já nevím, 500 kůží, který máme ve výrobní várce, tak něco má být na konci tlustý 2 mm, něco má být na konci tlustý necelý milimetr a tak dále. Jo. Takže to potom on veme ten polotovar, třeba to ve dnu, tady žádný zrovna nemá, nebo i to světlý, a na té mašině to vlastně nějakým způsobem opracuje. Hele, můžem se na to jít mrknout. Tady zrovna se tady rozhůčel jeden stroj. Nevadí to, jo? To je kolega Milan. To je dlouholetý, fakt zkušený člen našeho týmu, který tady dělá už hodně dlouho. A má tu práci zmáknutou, určitě vidíte, že to prostě žádný začátek nic není. Já jenom takhle mrknu pod ruce. Paráda. No, tak takhle má várku 1000 kusů třeba. Moderní kožilů. My vlastně, my máme v Hradci bývalou kožilůžskou školu, že jo? A tam ten kožilůž s tím pořízem, nebo já tomu říkám poříz, s tím nožem oškrabávacím je jako socha před školou. Tady vlastně končí taková ta, řeknu, na začátku to i smrdí, potom to je mokrý, tady to je taky furt ještě mokrý a furt to nemá, jako buď je to modrý, když to budeme úplně říkat takhle polopaticky, buď je to modrý nebo to bílý. A tadyhle až přejdem, tak už tam to bude takový veselější pro vás, takže uvidíte už nějaký barvy, různý typy těch materiálů. Takže tady v tom, co jsme si to prošli, tak se dělá ten základ, ten začátek, jo, a tady potom kolegyně už mají takovou trošku veselější práci, kdy ty kůže potřebujou obrousit nebo nějako změkčit, ostříhat, rozhodneme se třeba ještě nějaký povrchový úpravy, takže tady máme ještě nějaký mašinky, musíte tu kůži, protože potom, když to z té výroby se obarví, že jo, tak to je takový jako tupý, že se to tak jako láme. Je to dost takový tuhý a kolegyně to vlastně takhle dostanou do ruky a pak by z toho měli udělat takový to hezký měkký, co znáte vy, že jo, když si na to šáhnete. No, tady už to je znát. No. To je kroků. Zase vidím pračky běžící. No, tady už to je. Tady už do toho úplně nepouštíme tu vodu, protože to nepotřebuje. Takže tady zase v těch sudech se to motá, aby se to změkčilo, takže když si to řekneme úplně, teďka budeš dávat do sudu, aby se to změkčilo, jo? Takže jsem to dokonce i trefil, nelžiju, nekecám. Jo, takže to tady kolegyně, paní manželka moje, paní manželka to si tady na vozejčku přiblíží k tomu sudu a nahází to do sudu,
trošku tam dá nějaký vody, malinko jenom, ne už jako na začátku, že by to potom takhle stříkalo z toho víka, ale nějaký množství, litr, dva třeba, nebo litr možná ani ne, půl litru. Spíš to zvlhčí. Jakoby. Jenom to zvlhčí, přesně tak. A necháme to tam takhle motat, aby to změklo. Aby si to třeba předpřipravila, tohle to hádám, že ještě potom na to přijde nějaký střik barvy. Tam bychom se teoreticky možná mohli podívat, abyste měli představu, jak vypadá stříkací linka na kůže. To by třeba ještě možná bylo taky docela zajímavý. Je to možný ukázat? Je to možný ukázat, myslím si, že jo, jestli nebude tam zamčíno, tak se tam mrknem. Nebude teda v provozu, ale jenom abyste měli představu o té velikosti té mašiny, co to znamená stříkací linka na kůži. Jasně, jo. No takže tady vidíte, že tady máme prostě různé kupičky. Kupičky, modrý, zelený, žlutý, telata, kozy, různě rozpracovaný. Protože jsme to začali dělat, tak jsme udělali kus zelený, kus hnědý. A potom si to z toho různě bereme a ještě si to doděláváme, nebo přijde zákazník a něco chce, nějakou konkrétní třeba barvu, tak tady máme nějaký kůže, které třeba nejsou úplně obarvené, tak to na to dostříknem. Jo, takže tak. Jo, tohle třeba je ta... Takhle vypadá hotová kůže, která byla činěná tím rybým tukem. Jo, to všichni znají, asi jako jelenici. To je takovej ten známý pojem. Takže tohle to je jelenice. Jelenice je kůže vyčiněná rybým tukem. Jelenice, kůže vyčiněná rybým tukem s jelenem, to nemá nic společného. Tohle je zrovna ze strnky. A všeobecně se tomu říká jelenice, ale můžete to vyrobit. Je to typ usně. Je to typ usně činěný rybým tukem, jo? Ale můžete na to vzít nejenom jelena samozřejmě, ale i toho daňka, i tu srnku. A když na to přijde, tak můžete to udělat i s teletinou. Jo? Aha. Tak. Dobrý den. Tadyhle máme různé mašiny. Tady jsme na úpravně. Takže tady těma mašinama, který zase vypadají dost podobně jako ty předtím v tom mokrém provozu. Nějaký podávací mechanismus a mechanismus, který to opracovává, akorát tady na této mašině to není ostrý. Jsou ty nože tupý a v podstatě ty tu kůži nějakým způsobem trošku taky vyměkčujou a tím, jak je ten nůž na tom přidělaný, tak ji jako roztahujou do stran. Takže si trošku pomůžem na velikosti, když to řeknu úplně jednoduše, a zase se ta kůže jako změkčí. Jo? Mm-hmm. Tak to je třeba tohle. Tady to máme třeba nějakou průběžnou, nebo ona není úplně průběžná, brusku válcovou. Tady... Vlastně z vrchu tadyhle položíme kůže a tady je ten brusnej válec, já nevím, jak se to otevře, to se omlouvám. Brusnej válec a tadyhle ze spolu zase takhle ta kůže vyjede a je obroušená. Takže broušení kůže. Broušení, tady je zase broušení. Jo, menším broušení. Broušení v menším, broušení taky. Rozpracovaný, něco, co se má rozstřížit, nebo co má rozstřížit. No a teďka se, tady se můžete podívat na kolegyni, stejně jako stále je tam velký podíl té ruční práce. Tohle je zase zkušená kolegyně, která tady s náma pracuje, už to jsem tady já ještě ani nepracoval, když ona tady začínala. Jedna takových opravdu nejšikovnějších. Mám si ten cít pro to. Já mám tady kluci kouka pod ruku, jo? Nebo? Jenom ať si to... Já. Takhle si to prostě musím vyhrout. Není to žádná legrace.
Ženský se toho taky nesmějí bát, že se to točí, jak se vám to, jak se netrefíte na kůži, tak vidíte, jak, že si takhle vždycky vyrábí takový ty ochrany, že ani rukavice, prostě nic na to nefunguje, to je jak zabrousí, tak to je to, takže je zkoušený, když si vemou, jak jsme tam koukali na ten jelení krk, tak si normálně potom, když ten jelení krk je už dodělaný dokonce, tak si z toho vyseknou, vyseknou takový dílec a prostě si to na to používají jako ochrany prostředek. Prověřený léty. Tak, takhle to pak vidíte, jak to je krásně úplně. Takhle to musí stát. Takže vlastně ten povrch těma takovýma jakoby mikroskopickýma chlupama, to by na tom vytváří. To se udělá tím broušením. Ona u tohohle typu, tady už se budeme bavit teda o usni, u tohohle typu usně už tam není ta lícová strana. No? Tohle to je specifický výrobek, kde se ta lícová strana dává pryč. To je to, na to jsme se dívali, když tam kolega Milan dával do stroje ty malý, tak tam vlastně sundával líc. To si tady hnedka řekneme za rohem, co, jako, jak vypadá lícovka a co je bez líce. No. Tady ta kolega někde zmizel, ale jinak to je nějaký prostor, kde si ty kůže všechny musíme prohlídnout a rozhodnout se, do jaký kvality to zařadíme a podle toho to potom vlastně i naceníme. Taková třídírna. Třídírna, přesně tak. Stoly velký, na prohlížení. Kolega, takže a třídiče máme v zásadě jednoho, to je prostě zaměstnanec, který tady jeho pracovní náplň je rozstřídit všechny kůže, které my vyrobíme do kvalit, aby jsme si to potom naskladnili, aby jsme to mohli prodávat. Takže všechno, co my vyrobíme, všechny ty kupy, co jste viděli doteďka, tak tady je jeden chlap, který mu to sem postupně prostě chodí a ten si to všechno tadyhle na těch stolech prohlídnou a rozstřídit si to prostě na kupičky. Jednu po druhý. Jednu po druhý. Každou máme do ruky. Fajn. A tadyhle třeba je... A aby jsme ty usně mohli prodávat, tak je musíme všechny změřit a natisknout na to, jak je ta kůže velká, aby jsme teda věděli, za kolik ji máme prodat. To tady vidíme třeba tady na tyhle cty, číslo. Jo, takže všechny kůže, kterými prodáme, tak musíme prohnat touhletou mašinou, která vlastně změří tu plochu. Natisknem si tam tu velikost a víme. Mm-hmm. Jo, a uděláme si tam i značku u tohohle. Většinou si tam děláme i značky, jaká to je kvalita. To se můžeme podívat někde tadyhle pak dál. Jo. Tadyhle třeba vidíte ty dodělaný jelení krky, jak jsme tam na něj koukali, byl takový hodně oranžovej. Taky zjizvenej, tak to měl v sobě ještě hodně toho rybího toku, který se potom odepere, vyždímá se to a pak to takhle vypadá, když to je hotový. To je zámišová usení, kde jsme tu lícovou stranu nechali. Líc je vrch kůže a rup je hladký, masu, to je jasný. Tohle to je masová část. Masová část. Jo, a tady to je jelen a ten tu lícovou stranu nemá, jo? Takže my víme, že čísla a tohle je rub a tohle to byl líc, ale ten líc tam jako fyzicky už není. Můžu? Jo, jasně. Jo, ale poznáte od sebe, kde ten líc byl. Je to ta hladší strana pořád. Tady třeba jsou i vidět trošku ty žilky, jo, to prostě na ty lícové straně tohle z toho, to je vidět, jo, tady to. Jo. A to vlastně vy ten líc obrousíte na těch strojích? My ten líc jakoby obrousíme. Strhnete to já těma? Já to slovo nemám rád, jakoby, ale strhneme líc, ano. Strhneme líc. Tam jak byl ten, jak jsem říkal, kolega Milan, tak ten, to byla zrovna operace strhnutí líce. Vím. Tady vidíte, jelen, jak měl ty parazity, jak mu vylejzali.
To má... A tady je. To bude mít... Díra po střele. Jo. No jo, jo. Díra po střele. To má v podstatě každá ta jelení kůže, ty parazity. Myslím ty parazity. Parazity? Skoro jo. V podstatě jo. Toho je jelena, toho... Je to škoda, no. Ale tak asi s tím počítáte. Můžu na to šát? Jo. No. A to je pořád de facto nevobarvená kůže. Tohle je nevobarvený, no. Ale my jako třeba s touhle položkou z 90% obchodujeme jako s neobarvenou. Protože ty zákazníci, kteří tohle si to kupují, si to dobarvují podle sebe. Mm-hmm. No. Paráda. Takže tady hodně denního světla, tady se kůže prohlížejí na těch stolech. Denní světlo je třeba při tom třídění fakt důležitý, protože já jsem tomu nikdy nechtěl věřit, ale... Nenahradíš ničím denní světlo, žádným umělým prostě světlem. Prostě to... Někdy některé fleky, jako ani když se kouknu takhle, tak je nevidím a dám to na stůl, zasvítí na to sluníčko a prostě je to tam. No. No, takže to je denní světlo. Proto jsem to zmínil u těch stolů, no, to denní světlo je prostě potřeba. No. Tak. Tady uvidíme, jak na tom budeme se signálem, takže to tady asi jako projdeme. Tady už máme, řekneme, zvětší... Tady máme sklad hotových výrobků, to znamená, všechno už je změřený, prohraný tou mašinou. Balík, na tom je nalepen měřička. Měřička nám vytiskne takovýhle papírek, který říká, Kdy jsme to vyrobili, co to je, hovězí půlky ve trojce kvalitě, tady interně třeba tomuhle zrovna říkáme ortopedie, tady je znova zopakovaná ta kvalita 3, tadyhle nějaký interní kód plánu, tady jakou to má tloušťku, tady máme docela teda velký rozstřel, milimetr až milimetr a půl, a pak máte vylistovaný, kolik tam je kusů, velikost v decimetrech a celkový součet. Jo, my tady obchodujeme v decimetrech, někde obchodujou v metrech čtverečních, někde obchodujou ve stopách čtverečních, my prostě v decimetrech. Jo, takže... Ještě se zeptám, když jo. Tamhle vidím vzadu, ty jo. Chlupatý, to máme jako doplňkovej prodej. To jsou kožešiny, je to jsou tak? Kožešiny, to je jiný obor, jo? To my neumíme. Takže tohle to je nějaká položka, okay. Kterou jsme nakoupili do našich parťáků a máme ji tady jako doplňkový. To se dělá úplně jinak. To se dělá jinak, ano. Dobře. To my neumíme. Tady vidím barevný kůže, červený, zelený, hele, modrý, tyjo. To je spousta kůže, spousta, přátelé. Moc je to tady moc. Ale je to krásný materiál. Signál zatím v pohodě. Jo? Zatím žijem. Jo. Pojďte, nebojte. No. A tady už to expedujete. Dobrý den. Kolegyně Hanka. Naše kolegyně Hanka. Která tady zařizuje prodej a expedici našeho zboží. Takže tady prostě, kdo nám zavolá, napíše, domluvíme objednávku a tady si to všechno připravíme, zabalíme, připravíme si balíky, přijede pošta, odváží. A jede to, do světa. Paráda. Jsou i zákazníci, kteří třeba přijdou přímo sem si pro tu kůži vybrat, osahat, oni to chtějí, viď? Ano. Je to asi nejlepší, nebo... Některý ty zákazníci mají třeba přesnou představu, co chtějí, takže dokážem udělat i ten obchod v podstatě naslepo, nebo telefon a mail. Někdo si dá tu práci a přijede si vybrat, jo, protože třeba si není úplně jistý, co chce, nebo jak protože i ty barvy na počítači hodně zkreslují, takže když potom někdo chce opravdu vědět, jak ta červená je červená, tak si radši přijede a mrkne se na to tady jako naživo, než by si to objednával jako naslepo.
a pak to ty zákazníci dělají tak, že když to myslí vážně, tak si sem prostě jednou zajedou, všechno si to tady prohlídnou a potom, když už objednávají po druhý, po třetí, po pátý, tak už to jde všechno jenom elektronicky anebo telefonicky. No. Mm-hmm. Jinak jenom na vysvětlenou, prosím vás, přátelé, tady neuvidíte hotový výrobek, tady to dojde do stádia materiálu, který nakupují šefci. Říkám to správně, jsou to šefci. Ale může to být i Švéc. Z našeho pohledu samozřejmě to je hotový produkt, ale pro ty lidi jsem pochopil, že to je neuchopitelný. Když se ptali, jako, no a vy v Kožilužně jako děláte co, peněženky? Ne, my tady neděláme peněženky. Náš hotový produkt je prostě, materiál. Je prostě vyčiněná useň. Jo, takže tohle je náš hotový produkt. To znamená vyčiněná useň v hnědé barvě. V této specifikaci třeba konkrétně pro výrobce rukavic. Takže firma, která vyrábí rukavice, tak tohle je ten materiál, který oni si koupí a který použijou na výrobu rukavic. Jo, takže našimi zákazníky jsou například, nebo historicky to byli hodně rukavičkáři, potom jsou firmy, které vyrábějí i kožený oděvy, takže nějaký takový zakázkový krejčovství, ten, kdo umí ušít koženou bundu, nebo prostě nějaký kus oděvu z kůže. Potom jsou naši zákazníci například výrobci kožené galanterie, to jsou právě ty peněženky, pásky, nějaký tašky. A potom jsou u nás zákazníci ještě z různých dalších jiných oborů, jako jsou například, já nevím, restaurátoři, ať už knih, nebo jsou to firmy, které třeba restaurují varhany, nebo výrobci varhanů. Tam, kde se prostě ta kůže používá. Tam, kde se ta kůže používá, jo, ale abyste pochopili, že ta kůže ještě stále je jako materiál používaná nejenom na peněženky a na pásky a nebo na bundy, ale že jsou i další jiné obory, který ten materiál ještě stále používají, jo, i třeba technický. Ty měchy na varhanech je dobrý příklad. No, měchy na varhany, kožený potah na volant třeba, takže automotiv, nebo ne ten velký automotiv, ale spíš takový ty úpravci, že jo, těch interiérů taky, čalounici, jo, na potah na židli nebo na sedačku jsme dělali taky, nebo čalounění historických vozů, taky jsme vyráběli várky. Jasně. A tak dále. Dokonce já jsem měl od vás potah na volant jako hotový výrobek. No. Respektive od šéfce, který zpracovává ty potahy na volant. Viděl jsem i z vaší kůže řidičský rukavice. Jo. To je moc pěkný. Máš tady nějaký hotový výrobek, který je z té vaší kůže? Jen tak třeba nějaký. Tadyhle se můžem oknout. Nějaký špek prostě. No hele, ty rukavice, ty mě ukaž. Ty jsou skvělý. Nějaký hezký barevný. I ty světlý tamhle vypadají pěkně. No, jsou třeba projídla. To je pěkný. To je jako hotový výrobek, je špice. A z čeho to je? Tohle to z jakého zvířete? To je malá koza. Malá koza? Kozlečina. Kozlečina, z toho se dělají rukavice. Jo, to je léty. Letý prověřený materiál paráda na výrobu rukavic. Paráda. Takže to je třeba tak. Jo, to je vlastně to, co jsem ukazoval, tu hnědou, tak to je v podstatě tenhle ten materiál. Jo, já jsem chtěl vidět, do jakého stavu až to dojde. No. Jo. Když už jsme ukázali ten ošklivý začátek. Ten že ošklivý jo. Začátek. Jo, pak tady máme třeba takovouhle. Cestovku. Tak přesně v takovýhle tašce mě babička nosila králíka. Živýho teda, živýho. Z trhu přinesla živýho králíka v takovýhle tašce. Co tady máme? Máme tady něco ještě vyndaného? Chcete ještě se na něco kouknout?
Paráda. No, tak to... Pásky tamhle vidím viset. No. Vzorníky. Vzorníky, no, tak tohle to je také. To, co jste viděli v těch regálech, tak pak máme takhle pro ty zákazníky připravený, aby si mohli když tak vybrat. No. Paráda, paráda. Tak jo, já ještě tady, když už jsme v podstatě na konci. Já ještě tady projdu rychle dotazy lidí. Jenom takhle hodím vám pohled takhle na ty kůže a projedu. Pěkný live a každá taková firma dobře, že funguje. Dobrý dotazy. Myslím, že dobrý. Tak jo. Takže přátelé, to byla taková malá exkurze do Koželužny, Josef Strnad, v Solnici, v podhůří Orlických hor. Já ti děkuju moc, že jsi nás tady proved. Myslím si, že to bude zajímavý. Mějte se krásně. Mějte se. Ahoj. Na shledanou.